První příklad, se kterým se v testu setkáte, je příklad, který testuje zároveň znalosti organické chemie a zároveň znalosti biochemie. V zadání totiž stojí, vyberte dvojici sacharidů, které jsou izomerní. To znamená, z té organické části je tady poprace pochopit to zadání, zjistit, co se po vás vůbec chce. Musíte zjistit, která dvojice zde je izomerní. No a abyste to dokázali, musíte si uvědomit, co to je izomer. Izomer je látka, nebo izomery jsou sloučeniny, které mají stejný sumární vzorec, to znamená stejný počet atomů, ale rozdílnou strukturu. To znamená, když já například nakreslím molekulu butanu, který má 4 uhlíky, 1, 2, 3, 4, na krajích má 3 vodíky, to znamená 6 vodíků na krajích a 4 uprostřed, to znamená, že sumární vzorec butanu je C4H10. Pokud já ovšem nakreslím strukturu 2-metylpropanu, který má rovněž 4 uhlíky a 3, 6, 9 uhlíků plus 1 uprostřed, zase 10 uhlíků, tak zjistíme, že se jedná o dvě molekuly nebo o dvě sloučeniny, které mají různé struktury, ale zároveň mají stejný sumární vzorec. No a toho máme využít při určování izomeru sacharidu. To znamená, z organické chemie tady určuje, nebo tady ten příklad zkouší, jestli si umíte poradit s jednotlivými pojmy. Z biochemie tady potom je důležité to názvosloví sacharidu. V takovémto příkladu, nebo v takovémto typu příkladu se dá využít takové, dejme tomu, jak to říct, takové rady nebo takové vychytávky, aniž byste si museli rozkreslovat jednotlivé molekuly. Nicméně ten si ukážeme až nakonec. Teďka si ukážeme, jak určíme tedy izomery těchto cukrů. Pokud se podíváme na první dvojici, je to laktóza, galaktóza. Začnu galaktózou. Galaktóza je tedy šestičlenný sacharid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, který má tedy, nebo patří mezi aldózy, to znamená, že na prvním uhlíku je aldehydová skupina nebo karbonylový uhlík. A dále je to tedy podle následujícího schématku, tak jak nakreslím. Tak, pardon, tady jsem se přepsal, teď kreslím glukózu, takže takto. Tak, a CH2. OH, toto je galaktóza. Vedle ní pak stojí laktóza. No co je laktóza, si povíme za chvilku, já rozkreslím nejdřív ty jednoduché sacharidy. To znamená, toto je galaktóza, dále jednoduchý cukr je fruktóza, je tedy naopak ketóza, to znamená, že na prvním uhlíku je normálně OH skupina, zatímco karbonylový uhlík je až ten druhý. Takto 1, 2, 3, 4, 5, 6. OH, H, OH, H, CH2, OH. Tady máme fruktózu, dále tady stojí ribóza. Ribóza, která je pětičlenný uhlík, je to zase aldóza, to znamená karbonyly na prvním uhlíku a všechny OH skupiny jdou na pravou stranu. Ještě vodíky. To jsem napsal trochu mimo. Tak, ribóza, glukóza. Glukóza je podobná galaktóze, špatný vzorec. Tak, už teď vidím, že jsem ztratil několik minut jenom tím, že si rozkresluji ty jednotlivé sacharidy. To znamená, že musím si umět v takovýchto případech poradit trošku jinak a musím se naučit rozpoznat ty izomery mnohem rychleji. Ale jak jsem řekl, to si ukážeme nakonec. Já teďka tady na těchto cukrech pouze ukazuju, co jsou to tedy ty izomery. Takže mám 3 uhlíky, pátý je ještě s OH skupinou a šestý je potom takto.
Fruktózu už tady mám, ribóza, glukóza, fruktóza, galaktóza. Proč jsem nenakreslil laktózu a sacharózu? Je ten důvod, že laktóza je tedy je disacharid, a to znamená, že je složen z dvou sacharidů, a to konkrétně z galaktózy a glukózy. A sacharóza je potom cukr, který máme všichni v kuchyni a sladíme si jim čaj, a je to disacharid, který je složen z fruktózy a z glukózy. Tak, můžeme si teďka spočítat, kolik který cukr má uhlíku, to znamená, ten galaktóza je tedy C6, H, kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, H12, a kyslíku mám 3, 6, O6. To znamená, toto je sumární vzorek galaktózy. Když se podívám na fruktózu, tak uhlíku mám rovněž 6, takže C6. Vodíku mám 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Je to možné? Nemělo by být to možné? Samozřejmě tady mám jeden vodík navíc. Tak, ještě jednou to zkontrolujeme. A tady mi chybí, tady mám jeden vodík navíc, nemám. Ještě jednou C. Oha, ne, tady je to správné. Takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 vodíků. Předtím jsem to spočítal špatně a ještě jsem tam měl jeden navíc. A kyslíků tady mám 1, 2, 3, 4, 5, 6. Co se týče ribózy, tak to je pětičlený, to je pentóza, pětičlený řetězec, takže C5. Vodíků zde mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. A kyslíků 1, 2, 3, 4, 5. Poslední je potom glukóza, která má zase 6 uhlíků, to znamená C6. Vodíků máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A kyslíků máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, to jsou tedy ty základní sacharidy, které se mi v tom zadání nacházejí. Mám tady galaktózu, fruktózu, glukózu, ribózu, glukózu a fruktózu a dva disacharidy. To znamená, že tady u těch disacharidů ten disacharid se vždycky skládá, má ten sumární vzorec jako součet těch jednotlivých atomů. Tam potom vzniká nějaká glykosidová vazba, při které se uvolňuje voda, takže je třeba odečíst dva vodíky a kyslík. S tím si teďka nebudeme lámat hlavu. Důležité je teďka si všimnout, kde máme nějakou schodu. Takže když se podívám na laktózu a galaktózu, galaktóza má 6 uhlíků, 12 vodíků a 6 kyslíků, zatímco laktóza má dohromady galaktózu plus glukózu, to znamená 6 uhlíků, plus dalších 6 uhlíků, to znamená dohromady už 12 uhlíků, což je tedy automaticky by mě mělo vypadnout, jelikož tím pádem se mi i po odpadnutí té vody nebudou shodovat počty vodíků a kyslíků. Když se podívám za B, tak tady mám fruktózu a sacharózu, je tu rovněž ten disacharid, to znamená tady mám šestičlenou nebo šestiuhlíkovou fruktózu a šestiuhlíkovou glukózu, to znamená zase 12 uhlíků, fruktóza má pouze 6 uhlíků, takže zase ve finále nezajímají u mě už vodíky ani kyslíky a můžu rovněž tento případ vyřadit. Když se podívám na ribózu a glukózu, tak tady mám už napsané sumární vzorce a můžeme porovnat C5H10O5 a C6H12O6, že rovněž ani tyto dva cukry nejsou stejné, nebo respektive jejich sumární vzorce. No a poslední možnost je tedy glukóza a fruktóza, což nám zbývá. A máme tady glukózu C6H12O6, fruktózu C6H12O6, to znamená za D je správně kroužků Dčko. Kolik mi to zabralo? 5-6 minut, to je hrozně moc. To bych určitě se zdržel hned na prvním příkladu a nevěděl, jak dál, nebo přišel bych zbytečně o hodně času. Já už jsem tady trošku nastínil, jakým způsobem je třeba v takovýchto příkladech postupovat. Tady nikdo určitě v takových testech, kde na to máte velmi krátký čas,
dvě minuty na otázku, nebo kolik to vychází, tak po vás určitě nikdo nebude chtít, abyste si rozkreslovali tady třeba 8, nebo já tady mám 6, 5 takových složitých molekul. To znamená, většinou se v takovýchto příkladech, kde máte porovnávat nějaké dvojce, nebo se vyskytují nějaké názvy různých molekul, tak se většinou stane to, že už na první pohled s nějakými těmi základnějšími znalostmi většina vypadne. Takže tady je hlavní v tomto příkladu uvědomit si, co je to ten izomer, což jsme si uvědomili, pokud tedy jsme samozřejmě se to předem naučili, tak bychom si to měli uvědomit během, dejme tomu, 10 sekund. Tady žádný čas nestratíme, nicméně hlavní čas je tady ztracený tím, že se rozkreslují ty molekuly. Ale jak už jsem řekl, většina těch dvojic už mi rovnou musí říct, co, nebo mi už většina těch dvojic musí vypadnout hnedka na první pohled. Když já se učím do biochemie na ten test nějaké sacharidy, tak se učím většinou ty základní. A tam právě je vždycky glukóza, fruktóza, případně i ta galaktóza, laktóza, sacharóza. To jsou ty základní cukry, základní sacharidy, bez kterých bych k tomu testu ani jít neměl. Ukážeme si třeba později v tom kurzu. Nicméně, pokud já jsem se naučil těch pár základních vzorců, tak bych měl rovnou vyrazovat, aniž bych si rozkresloval ty struktury. To znamená, když já se podívám na laktózu, automaticky si musím uvědomit, co to je laktóza, že to je disacharid, to znamená, že se skládá ze dvou cukrů, z glukózy a galaktózy, což jsou 6 plus 6 uhlíků rovnou 12 uhlíků, zatímco galaktóza je pouze půlka té laktózy, to znamená, v žádném případě mi nemůže vyjít stejný sumární vzorec. Stejný případ je fruktóza, sacharóza. Sacharóza je cukr složený z fruktózy a glukózy. A pokud já mám porovnat sacharózu a fruktózu, tak už vidím, že fruktóza je opět pouze polovina toho sacharidu, toho disacharidu. To znamená, v tomto případě je to ta sama situace. Za C už mám dvě monomerní jednotky, dva monosacharidy. Nicméně zase, pokud já jsem se učil nějaké základní zástupce šestičlenných ketos, šestičlenných aldos, pětičlenných ketóza, pětičlenných aldos, to znamená nějakou ribozu, ribulózu, glukózu, fruktózu, čtyři základní monosacharidy, se které prostě musím umět, pokud se hlásím na lékařskou fakultu, tak hned mě musí trknout, že glukóza je šestiuhlíkatý řetězec a ribóza je pětiuhlíkatý řetězec. To znamená, tady mi rovněž už na první pohled nesedí počty uhlíků. No a glukóza, fruktóza, pokud já jdu tedy tímto vylučovacím schématem, postupem, tak glukóza, fruktóza mi jako jediná zbydou. A potom, pokud já si to chci skutečně ověřit, tak mi už zbývá třeba 20 sekund, 30 sekund na to, abych si pro jistotu někdy v konečné fázi toho testu třeba nakreslil jednotlivé molekuly, které mi zbyly, a třeba si to tím nějakým způsobem ověřil. Ale určitě se nemůžu zdržovat tím, že si takovýmto způsobem rozkreslím všechny molekuly.